Takže a vítejte u nového videa. V dnešním videu je to house tour nebo stable tour a já to nebudu prodlužovat a vrneme se do stáje. Ježiš, tady je bordel. OK, jdeme se vrnout nejdřív na šatník. A teda můj šatník se skládá z tady takhle. Tady mám boty, tady mám trička, nebo prostě takový ten mikiny klasický. Tady mám rukavice takhle všechny po pořadě. Tady mám kalhoty, takhle mám takový ty základní, ty dlouhý, tady mám tyhle, ty ani nevím, protože jsem si koupila. A tady mám sukně. V osmičce mám masky. Asi víte, jak to myslím. Tohle. A v devíce mám šaty, tady ty se mi líbí ze všech úplně nejvíc, super boží, já mám je hrozně ráda. Brýle. Takovýhle, mám teďkon červený, ani nevím proč, ale asi se je změním, ale někdy jindy. Tak jo, tady už nemám nic, protože nemám tolik hadrů. Se mi tak složím, tak. A na koně, pozor. Počkat, ještě tady mám. Tam trička, tak, no prostě bordel v inventáři. Co je to? Jo. Jdeme se vrnout na to nejzajímavější, a to jsou koně. Dragon, Brilliant, Cook, Daisy, Dash, Ember, Flame, Gold, Chip, Angel, Rose, Moon, Melody, Sunny, Vanilla, Ruby, Snow, Shadow a Scarlet. Zajímalo by vás, jakého koně mám nejradši a jakého mám nej, prostě zajímalo by vás, ach jo, druhý pokus. Zajímalo by vás, jakého koně ze stáje úplně miluju a jakého úplně nenávidím? Koukejte dál. Jo, zde jsou koníky, které mám jako, které patří do mé skupiny, které mám hodně ráda. A pak ještě tady paní Lusitánová, to mám taky ráda, ale nemohla jsem nikam dát. No, takže dohromady Island, Traken, Mustang, Andal, Švéd, Fries a Lusitán. A teď sem přijdou, který jako ne nesnáším, ale že na nich vůbec nejezdím. Nebo jako ne. Prostě tady nemám ráda takhle. Lidi, vyskytnu se problémek. Jinak tady už mám koně, na kterých moc nejezdím. Ale jak se mám dostat k tamhle z tomu? No prostě. Tady jsou mý oblíbenci. Tady jsou, na kterých moc nejezdím. Apaluze taky moc nejezdím. Tamhle ten středně. Takže čísla. Jednička, dvojka, dvojka, jednička, trojka, trojka, dvojka, trojka, jednička, trojka, trojka, dvojka, trojka, dvojka. Jestli někdo nepochopili, tak jednička je ta, který úplně I love you. Dvojka je takový ty, na kterých se možná někdy za čas sednu a trojky ty vůbec jsou prostě jak na hoblec. Ano, Anet se neumí vyjadřovat. Jinak tady to jsou sety narychlo a Dash má takový divný set. Hodně se mi líbí set na Angel, tam má takový hnědý. Na Scarlet je taky pěkný, na tyhle ani nekoukám. A tamhle ten už vůbec ne. Ještě tady mám takhle málo, ne hodně, ale méně věcí. Tady mám jenom ten základní, že ano. A tady mám dvoje vlasy, to jsou tyhle a ty blondětý, to bych si mohla říct, ty blondětý, to je pravda. Takže tak. Nic jsem teď chtěla říct, že video bych chtěla, aby se moc editovala ještě dneska. A mimo tohle video mají přibít nový koně, teď přesně nevím, jak se jmenujou, mají úplně nějaký prazvláštní jméno, ale mají přijít koně ve tvaru Trakena a Základa, akorát mnohem hubenějšího. A já, když jsem se koukala na trailer, mi to přišlo jak nějaký
parkourový kůň, ale úplně extrémně, takže očekávejte, že si budu určitě nějakého kupovat a ještě si koupím nějaké vlásky, no, takže teďka budu jakože vydávat 1000 cc a já děkuju moc za zhlédnutí tohoto videa, jestli se ti video líbí, zanech like, odběr či komentář a jen tak pro zajímavost, tady někde tam, někde tady někde nahoře v kartě budeš mít video, co se asi myslí koni, kde mám taky skoro všechny koni, takže my se uvidíme příštího videa a ahoj!